Čego pigo, konečně mám pro vás slibovaný video o technice. Rád bych zůstal tamhle venku, akorát počasí je dost proměnlivý, chvíli prší, chvíli padají trakaře, navíc tady nefouká, takže pohoda. To, co tady všechno takhle vidíte, je v podstatě všechno moje vybavení, dá se říct, všechen můj majetek, všechno, s čím cestuju, všechno díky čemu mám možnost to s váma sdílet. Vím, že je vás tady spousta nových, pro ty, co mě neznají, čau, já jsem Krištof a v únoru jsem vyrazil na cestu kolem světa, na kterou jsem měl teda na začátku jenom 50 tisíc, s tím, že jsem si říkal, že prostě po cestě nějak najdu způsoby, jak vydělat na letenku dál, na život někde jinde a tak dále a tak dále. Takže pro ty, co to neznají, nebo třeba sledujete úplně první video dneska, tak se koukněte na videa předtím. Ideálně třeba ten první milion, tam vlastně docela shrnuju, o co tady jde. Tak zpátky k technice a začnu kamerou. Panasonic Lumix G7. Tuhle tu kameru mám od začátku, vlastně od toho Tajska. A předtím, než jsem si ji vybral, tak samozřejmě kromě ceny jsem řešil pár věcí. Za prvý velikost, když cestujete, tak se potřebujete nějak zabalit a potřebujete řešit váhu. Za druhý flip screen, to znamená tenhle ten display na straně, který můžu vyhodit tak, abych viděl vlastně, co se děje za mnou, jestli jsem zaostřený a tak dále a tak dále. Můžu i ho otáčet různě dolů, kdybych prostě potřeboval točit ze zhora. Já nevím, co všechno, zkrátka flip screen pro vlogování na té kameře je ultra důležitý. A za třetí mikrofon. Já používám Rode VideoMic Go, který stojí nějaký 2300, něco takového. Tohle to už je druhý kousek, který mám na Sri Lance. Nevím, jestli se mi do něj dostala voda nebo něco, zkrátka přestal fungovat a musel jsem pořídit novej. Teďko fouká, takže uvidíme, jak to bude brát ten zvuk. Dead Cat, to je takový to chlupatý, co na to dáte, aby vám to případně tišilo ten zvuk toho větru. Nepoužívám, hlavně z toho důvodu, že jsem se koukal na nějaký recenze, jestli to je potřeba nebo ne. A když tam máte Dead Cat, tak ono tady zezadu stejně je tam mezera, do který ten vítr fouká a vlastně to nemá skoro žádný vliv na to. Každopádně tyhle tři kritéria plus samozřejmě cena. Tenkrát, když jsem to kupoval v listopadu 2016, splňovala právě nejlíp tahle kamera Panasonic G7. Víte, že to vydrželo prostě úplně všechno možné, deště v Tajsku, vlhkost, prostě vedro někde v Arizoně nebo kde. Má to výměnný objektiv, to zatím neřeším, až teďko po tom roce a půl se začínám vlastně učit vůbec, co to znamená clona, ISO, white balance a podobně. Jediný, co bych tomu vytknul, asi ten autofokus, občas nejsem úplně ostrej, občas si toho asi můžete všimnout v některých videích, ale je to třeba úplně super ostrý za mnou. Mohl bych to vyřešit tím, že přepnu na manuální fokus, ale potom, když jsem různě daleko, tak zkrátka nebudu zaostřený a musel bych se s tím patlat, anebo by ty záběry všechny byly statický a to samozřejmě nechci. No a s kamerou samozřejmě souvisí stativ, na kterém to teďko stojí. Používám Vanguard Alta Plus 263AP. Tenhle stativ asi není úplně nejlepší varianta na cesty, protože váží něco okolo 2 kg a taky není úplně skladnej, že byste si ho dali do kapsy nebo na klíče. Každopádně já jsem právě musel vyřešit jednu věc, to když takhle mluvím, tak bych samozřejmě chtěl mít tu kameru v úrovni očí a měřím 190 a vlastně jediný tenhle ten stativ opět i v nějaký cenový kategorii splňoval moje požadavky. Takže je to stabilní, je to vysoký a dá se to přežít na těch cestách. Upřímně stejně to tahám jenom když měním bydlení nebo když samozřejmě někam letím. Zatím jsem s tím naštěstí neměl žádný problémy, co se týče nějakého odbavování zavazadel nebo takhle, všechno mi to vzali na palubu, takže zatím pohoda. Kameru bychom měli, tu používám nejvíc, takže ta určitě přijde na první místo. Na druhý místo pokládám drona, protože to je asi druhá nejčastější věc, kterou používám. Mavic Pro od společnosti DJI. Ty, kteří mě sledují už nějakou dobu, tak ví, že jsem s ním měl lehčí potíže, i přesto na něj nedám dopustit. Tenhle dron doletí 4 kiláky daleko, já jsem byl nejdál 3,2, 500 metrů vysoko. Co je na tom dobrý, že to má různý takový jako softwarový módy, kdy vás to umí například sledovat nebo obletět něco kolem dokola a tak dále, těch vychytávek to má hodně. Co se týče toho problému, který jsem s tím měl, mě se to odpojovalo od toho mobilu a potom jsem tím pádem neviděl vlastně, co natáčím, protože to můžete právě na tom displeji vidět.
Dokonce jsem to nechával reklamovat a mi řekli, že s tím nic není, a potom, když jsem projížděl fora, tak jsem se dozvěděl, že tohle je vlastně problém DJI, který mají lidi po celém světě. Takže je to jednoduchý vyřešit, stačil originální kabel, který připnete ze spoda toho ovladače, pak ho máte prostě takhle ze strany. Oni k tomu mají právě svůj, který je takovej kratší, v pohodě, a ne, vůbec vám to nikde nepřekáží, ale bohužel se to s tímhle s tím kabelem od nich prostě odpojuje. Nevím, jestli tam je špatný kontakt nebo něco, a každopádně problém vyřešen. Spoustu z vás určitě napadne nějaká přeprava a povolení. V první řadě přeprava v letadle, zatím jsem s tím žádný problém neměl, musím zaklepat. Vím, že jsou nějaký země, kde vám to můžou dokonce úplně v pohodě zabavit a prostě vás nepustí s tím dronem do té země. Na to jsem teda zatím nenarazil. Co se týče povolení, ty taky úplně nemám, ale myslím si, že musíte používat selský rozum. Když někde lítáte, tak je dobrý se třeba zeptat. Je dobrý lítat na místech, kde nikde není nikdo, abyste vlastně nelítali lidem nad hlavou a tak dále a tak dále. Prostě selský rozum. A myslím si, že nad vodou je to povolený snad všude. A takže prostě, nevím, povolení zkrátka zatím neřeším. Je to skvělá věcička a skvělá vychytávka. Dneska už čím dál tím dostupnější. A vím, že vyšel Mavic Air, který je o trochu menší než tohle. Možná upřímně bych teďko z hlediska úspory nějakého místa šáhnul po Mavic Air, i když tohle má delší dolet a taky delší dobu, kterou to může lítat ve vzduchu. Takže asi záleží na každém, kdo má jaký preference. Mavic Pro, Mavic Air, oba dva stroje si myslím, že jsou skvělý a měl jsem možnost vyzkoušet si oba. Bohužel, když jsem kupoval tohle z toho drona, tak Mavic Air ještě nebyl na trhu. Na rozdíl od Mavic Air, tenhle ten dron má teda ještě podle mě docela lepší ovladač, protože tam máte displej, který vám ukazuje, jak jste daleko, jak jste vysoko a tak, což ten u Mavic Aira nedělá. By the way, kdyby teda někdo chtěl koupit pročko, tak mi můžete napsat, protože vážně uvažuju o tom Airu. Všechny tyhle věci, všechny kamery, GoPro, baterky a takhle dávám do těchto z těch boxů a k tomu přichází jeden tip. Vždycky v každém z těch boxů mám takzvaný silica gel, to je takový to, co dostanete v botech nebo prostě když si koupíte něco novýho. Zkrátka něco, co pohlcuje vlhkost. A dávám to vždycky do toho, bum, zavřu a jedu. Technika přece jenom to náchylný na tu vlhkost, takže tohle z toho tomu může pomoct. Další věc, GoPro. Novinka, kterou jsem doteď ve své výbavě neměl, a musím se s tím ještě naučit a jsem zvědavý, co z toho dostanu. GoPro Hero 5. A opět, jak jsem říkal, mám tady na to ten box, ve kterém mám všechny ty utility na to, nebo ty mounty, a nevím, každý tomu říká jinak, a bez kterých je to GoPro v podstatě nepoužitelný. Takže je dobrý mít to všechno na jednom místě a i v rámci nějaký organizace. Tohle bych doporučil asi každému majiteli GoPro, takzvaný mouth mount, což je takový náhubek, který když si dáte do pusy, tak máte díky tomu vlastně takový nejlepší POV, aka point of view, myslím. Tak opět chytrá krabička, je zkrátka dobrý mít to na jednom místě, mít to organizovaný. Tak, co tady máme dál? Tohle z toho, tyčky, na který dáte ty kamery, samozřejmě hodně důležitá věc. A tohle je na GoPro. Jo, tohle je docela dobrá věc na GoPro, můžete mít takovou selfie tyčku s různýma úhlama. Jo, můžete třeba to udělat tak, abyste vám tam nebyla vidět ta selfie tyč, jo, nebo můžete prostě to různě tak nějak formovat. A hlavně má to ze spoda tenhle ten. Stojí pevně. Tak, další takový tripod, který používám, Joby GorillaPod. A tohle asi všichni znáte. A myslím si, že mezi vlogerama a vůbec lidma, kteří tahají nějakou techniku nebo kamery někam na cesty, tak je tohle docela populární. Hlavně z toho důvodu, že to můžete, já nevím, nějak prostě různě vždycky přichytnout k různým větvím, zábradlím a tak. Nevýhoda na tomhle tom je trochu to, že ty plastové kuličky, respektive ty nožičky, které tvoří právě ty kuličky, můžou popraskat a potom to může takhle z toho občas vyjet a může se stát, že vůbec celý ten pohyb toho tripodu už je takovej jako hodně volný a vlastně to nesplňuje tu funkci toho, že by to mělo pevně držet.
Dá se to vyřešit tím, že se dá koupit trochu větší, který má kovový ty kuličky, ale zase v rámci nějaký úspory místa se to asi úplně nehodí. Na co bych se koukal, kdybyste si vybírali něco takového, je ta hlava. Já mám tady tuhle tu takzvanou ball head. Je to z pevného kusu, jako nevím, jestli je to plast, nebo je to takový železo, je to zkrátka hodně pevný materiál, takže o tu hlavu se nebojím. A můžu tam dát i vertikální polohu, kdybych chtěl. Ta vodováha nějak nepoužívám. Ale je to dobrý, protože tu hlavu můžu odmontovat a případně, kdyby se mi úplně zničily ty nožičky, tak můžu vyměnit a jedu dál. Tohle je skvělá věc, kterou jsem si koupil na Amazonu. Snad to vidíte. Je to nabíječka na baterky do foťáku, který mám dvě. Můžu nabíjet obě dvě najednou, ale největší výhoda toho celého je, že to má USB vstup, lomeno spíš výstup. A což mi dostává k powerbance, kterou mám kapacita 20 000 a nevím, nemyslím si, že je mezi nima nějaký extrémní rozdíl. A samozřejmě je dobrý koupit si třeba nějakou, která má nějaký ty certifikace a tak, kvůli napětí, aby vám to neničilo baterky. Já nejsem žádný technik, abych to tady rozebíral, ale 20 000 je podle mý zkušenosti maximální limit, který vezmou do letadla, takže proto mám kapacitu 20 000 a mobil z toho nabiju několikrát a hlavně právě můžu díky tomu nabíjet i baterky do toho foťáku, takže můžu v klidu hodit do báglu a můžu být uprostřed lesa a nestane se mi, že by mi došly baterky do foťáku, což pro mě byl jako dlouhou dobu takovej problém, který jsem vlastně nebyl schopný vyřešit. Stačilo vlastně tohle z toho malý vybavení. Ta nabíječka sama o sobě stála asi 10 dolarů a powerbanka taky asi 10 nebo 20 dolarů. Koupil jsem to v Kuala Lumpur na nějakým trhu. Jo, jinak všechny tyhle vychytávky, včetně i těchhle z těch boxů a takhle, koupíte na tom Amazonu. Vlastně i tenhle ten tripod jsem si kupoval na Amazonu, protože v Čechách stál tenkrát, myslím, že dvojku a na Amazonu jsem ho našel za 47 amerických dolarů, což tenkrát bylo asi 900 korun. Takže jako já Amazon docela využívám, i když to třeba jde domů díl a zrovna na tyhle věci se nějak záruky nebojím. Jako další vidíte externí disk Western Digital, kapacita 2 terabajty. Zatím mi to stačí. Musím říct, že jsem dost překvapený, protože v tom mám všechny materiály od prvního dne v Thajsku. Což už je celkem hodně. To je vlastně rok a půl natáčení vlogů prostě z Thajska, Barcelony, Ameriky, Hongkongu, prostě všeho, včetně téhle cesty. A zatím je tam ještě volných nějakých 600 GB, což je docela zajímavý. To je prostě, samotného mě to překvapuje, ale myslím si, že brzo budu muset pořídit novej. A tady známý AirPods, vychytávka od Apple, bezdrátový sluchátka. Já osobně nemám rád dráty, takže tohle je pro mě perfektní varianta. Akorát, já mám takovou anomálii uší, nebo nevím, jak to mám nazvat. A mám jako fakt divný uši, prostě mi tam ty sluchátka nedržej. Já jsem si na Amazonu pořídil tuhle tu blbost, což je vlastně takovej návlek na ty sluchátka. Hotovo. Já můžu, jo, špinavá, špinavá, špinavá. Sluchátko here, mobil here. A sluchátko zase pryč. No ale na to normální nošení mi tohle ten problém vyřešilo. Asi nejčastější dotaz, co mám za počítač a v čem to stříhám. Mám MacBook Pro rok 2014, teď už ho mám 3 roky a už je takový dědeček, ale i přesto, že ho mám 3 roky a každý den na něm něco dělám, a každý den ho používám, pořád funguje naprosto dokonale, bez jediného sekání, co se týče baterky, 3 roky denně nabíjím a baterka pořád drží, když na něm zrovna nestříhám videa nebo nedělám něco ve Photoshopu, tak vydrží třeba klidně ještě pořád nějakých 8, 9, možná 10 hodin, což je na notebook hodně a vůbec, když ještě vezmete v potaz, že ho mám 3 roky, tak je to úplně perfektní výkon, takže na tohle to asi nedám vůbec dopustit. Společně s tím používám iPhone, takže jsem rád, jak to komunikuje, ať už jde o maily, poznámky, kalendář, zprávy a tak dále, všechno prostě propojený přes iCloud, no a za to jsem prostě rád. A teď se konečně dostávám k tomu, v čem to stříhám. Stříhám v programu, který se jmenuje Final Cut, je to
od společnosti Apple. Když jsem před rokem a půl začínal ty videa stříhat, tak jsem začal v iMovie, potom už mi to tak trochu nestačilo. Ne, že bych teďko dělal nějaký super efekty nebo tak, ale zkrátka ten Final Cut umí víc, i co se týče nějakého vkládání textů, zvukových efektů a podobně, takže jsem přešel na Final Cut a jako jsem naprosto spokojený, je to dost intuitivní, ale nechci teďko znít jako všichni ty nadšenci Apple. Zkrátka to tak je, už jsem se na to zvyknul a zatím mi to stačí. No a nejnovější člen mý výbavy, Everyday Backpack od společnosti Peak Design, který bych chtěl poděkovat za to, že mi vyšli vstříc, když jsem je vlastně oslovil, jestli by třeba neměli zájem o nějakou formu ambasadorství z mý strany. Doteď jsem svoji techniku tahal v klasickém báglu, což už přestávalo být úplně praktický. Za prvý, když na zádech taháte něco v řádech několika desítek, v některých případech třeba i stovek tisíc korun, tak to chcete mít chráněný. A za druhý, když jste v terénu, tak k tomu chcete mít jednoduchý přístup, což tenhle bágl naprosto dokonale splňuje. Ten přístup ze strany, největší výhra. A v pohodě otevřu, boom, mám tam takový tři poličky. Tady dole mám drona, powerbanku, tyčku na GoPro, kameru, pod tím mám mikrofon, ovladač na drona, tady mám GoPro a hlavně ten poslední foch je takový prázdný, kam dám svačinu, mikinu a tak. Kdybych potřeboval ještě nějaký náhradní baterky, kabely, to můžu schovat sem do postranních vnitřních kapes. Jo, ještě to má teda postranní kapsy, kam můžu dát nějaký tripod nebo třeba flašku napití. No a co bych vypích? Ještě to má takhle kapsičku ze zhora, kam dám brejle, peněženku, sluchátka nebo takový ty malý věci. Tady mám schovaný dokumenty a ještě k tomu notebook. K tomu všemu dost dobře vypadá. A víte, jak se to říká. Není důležitý, jak to děláš, ale jak u toho vypadáš. Skoro bych zapomněl, samozřejmě ze zhora do toho báglu můžete taky. Má to opět docela vychytaný takový magnetický zavírání a má to na 4 různý stupně, čímž vlastně můžete dostat ještě tenhle ten prostor navíc. Takže ten, kdo dělal tenhle bágl, tak si s tím dal opravdu záležet a je to vidět. Navíc někdy v říjnu, možná listopadu pro vás pravděpodobně jeden takovýhle bágl budu mít, takže určitě odebírej YouTube a sleduj Instagram, ať ti ta soutěž neuteče. Jednu věc jsem nezmínil. Všechno tohle se vybíjí, žere to energii a je potřeba tomu tu šťávu dodat zpátky. A tohle je věc, bez který bych už nikdy nikam nevyrazil. A PowerCube, která vlastně má 1, 2, 3, 4 evropský vstupy plus 2 USBčka, což je perfektní. A hlavně důležitá je tahle šňůra k tomu. A na konci je teda evropská, já to řeším tím, že mám univerzální adaptér na všechny světové zásuvky, ale proč to říkám, že ta šňůra je důležitá? Jo, protože občas, když spíte někde na hostelu nebo prostě, nevím, kdekoliv, zkrátka se může stát, že ta zásuvka je na dost blbým místě a právě ta šňůra vám může pomoct dostat se tam, kam potřebujete vy, takže tohle je určitě věc, bez který už bych zkrátka nikdy nikam nevyrazil. Někoho ještě může napadnout jedna věc, co všechny ty kabely, který tohle v sobě má a obnáší. Mám speciální jednu celou krabičku, ve který mám nabíječky, na počítač, ve který mám všechny kabely od kamery, od GoPro, od powerbanky, od mobilu, prostě všechny možný kabely. A plus nabíječku na holicí strojek. Pánové, kdybyste chtěli video vlastně o tom, jak řeším nějakou hygienu holení a takhle na cestách, tak napište dolů do komentářů hygiena. Snad na mě nepřijde nějaký hygienický úřad teda potom. No tak jo, tak jsem rád, že konečně vzniklo video o technice. Myslím si, že vlastně všechno, co mám, tak bych neměnil. V rámci úspory místa bych možná prohodil Mavic Pro za Mavic Air, ale pro rok 2018, myslím si i 2019, jsem spokojený. Počítač zatím slouží, kamera v pohodě, stejně nejsem žádný fotograf a na tom vizuálu si tolik nezakládám, takže OK. Dron lítá, GoPro mám a už to mám i do čeho složit. Tak doufám, že jste tady našli informace, které se vám budou hodit. To by bylo asi pro dnešek všechno. Budu rád, když dolů do komentářů napíšete vaše zkušenosti s natáčením na cestách, nějaký tipy, triky na techniku a podobně. A vidíme se zase příští neděli. Vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří!